V dnešním díle uvidíte, jak probíhal naprosto šílený den na rybách, kdy jsme potkali lovící tuňáky na hladině a dokonce se nám podařilo jednoho z nich zaseknout. Jak celý den i souboj probíhal a co vše se během něj přihodilo, uvidíte v následujících minutách. Tuňák. Majestátní, silná, rychlá a přitom elegantní ryba, která fascinuje lidi po celém světě. Po více než 50 letech je zpět v severním Atlantiku. Od roku 2020 se zdá, že tuňáka obecného nyní můžete vidět všude v Dánsku, Švédsku, Norsku a nyní dokonce i ve Spojeném království. Já osobně je pravidelně vídám ve středním Norsku, konkrétně v oblasti Hasvok, již více než 5 let. Petru zdar, přátelé a kamarádi. Rád bych vám dnes odvyprávil příběh, který se nám včera stal a co jsme zažili. A navždy nám asi zůstane v paměti. Je 10 hodin ráno a my vyrážíme na moře. Všude okolo nás je mlha, tak vidíme jen na pár desítek metrů. A přepověď však ukazuje, že by měl být docela ustálený vítr a ta mlha by měla v průběhu dne zmizet. Po cestě na moře však zjišťujeme závadu na motoru. Praskla nám hadice od chlazení a taky vyměňujeme za novou. Dolíváme chladící kapalinu a pokračujeme dál. Já rád na lodi vozím základní nářadí a výbavu pro opravy, protože nikdy nevíte, co se stane a najednou se mi to vyplatilo. Připlouváme na podmořské hory na otevřeném moři a viditelnost je už značně lepší. Zpočátku chytáme na přívlač, na jigging a bavíme se pestrostí a skladbou ryb. A čas od času spatříme, jak se na hladině vynoří plejtvák malý. Vůbec nefouká, máme nulový drift. No a potom stovky metrů od nás však vidíme vyskakovat prchající rybičky, na které útočí obrovští tuňáci. Ty bláho, tuňáci. Dámy a pánové, tuňáci v Norsku. Nádherný. A co jich tam je? Ty krásu. Nám to nedalo, rozhodujeme se, že se k tomuto místu přiblížíme a ověříme si, zdali se skutečně jedná o tato neuvěřitelná torpéda. Nalevo, nalevo, nalevo! Ty, tuňáci všude. Jo. Tak to byla ryba. No a během cesty spouštíme za loď Woblera a hledáme rozruch na té hladině. A po několika stovkách metrech se přibližujeme k tuňákům, furt pomaličku, aby jsme je nevyplašili. A jsou to skutečně tuňáci a skutečně nejsou vůbec malí. Prostě co jsme viděli, tak to byly neuvěřitelné ryby 200, 250, 300 kilo. No a tak se narychlo rozhodujeme navázat na dva nejtvrdší pruty, co máme na lodi. Dlouhý 6-metrový návazec fluorkarbonu a poté už jen samotný circle hook, který se takhle se váže vlastně sestava na tuňáky všude běžně ve světě. A říkáme si, tak to pojďme zkusit. A během toho, co já navazuju montáž, tak můj kolega Michal chytá nástražní rybičky. Následně je postupně nastražujeme a pouštíme vlastně jen samotné nástražní ryby bez jakékoliv zátěže, unášené pomalým proudem. A tím, že není žádný drift, tak musíme toho malého kelera pustit na circle hooku do vody, dát prut do stojanů a potom povolit naviják a popojet třeba 100 metrů a zase ho zaklapnout. A takhle jsme to přesně aplikovali a mezi tím Michal vlastně krájel ty rybičky, odřezky z ryb a házel je postupně do vody. Takže povolený brzdy, pruty zajištěný karabinama a já se rozhoduju, že Michalovi pak pomůžu právě s tím krmením, aby jsme je přilákali, ty tuňáky, k nám a aby nám třeba tu naši nástrahu sebrali. Mám namířeno k Michalovi, ještě naposledy se otáčím a kontroluji sonár. No a když v tom se najednou rozjíždí naviják. Neskutečná jízda, prostě frkot jako blázen. Oba dva jsme na chviličku byli ve zmatku, ale pak jsme začali fungovat. Takže jeden z nás začal vytahovat ten druhý prut. No a já jsem přiběhl k tomu prutu, který se rozjel. Doleva. Dobrý, ne. Tuňák na prutě, dámy a pánové. Tuňák na prutě v Norsku. Počkej, musím doprava. Do
Jedeme 8-kilometrovou rychlostí dopředu lodí a ta ryba si stejně bere. Neskutečně. Pojď zdolávat, Michael, neutral. Tam jede do té bojky. Jede no, jede. Ale snad to kroužíme s ním. Dobrý, tam potřebujeme, aby jel. Tě máme na 4 hodiny. Dobrý, já utral. Doleva jeď. Dobrý, neutrál. Úplnej doprava. Doprava. Jsem to ještě notal. Aha. No a zpočátku ta ryba cestuje v relativně malých hloubkách, zhruba v polovině vodního sloupce. A výborně se nám daří ho dojíždět a držet s ním kontakt. Během 2,5 hodin jsme se střídali u prutů a řízení lodě. No a dle Garminu jsme za ním odcestovali již více než 2 kilometry. Tam. Rovně. To má sílu, co? Co bys na to řekl, Michael, jakou to má sílu? Řekni. Nic, tak já zase jedu. Nahoru teďka, jde nahoru. Jo. Následně tuňáka domotáváme a ten se ukazuje zhruba 2 metry pod hladinou. Tělo, které bychom neobjeli. Ryba, která má definitivně více než 200 kg. Michalovi říkám, tohle je trik, nenech se zmást. Ještě není unavený a pojede ke dnu. No a v ten moment následuje jízda až do 130 metrů. Jede dolů. Jede no. A má to, zdá se mi, že už nemá tolik síl. Zpomalujem. No je takový jinější, ale rozhodně má víc síl, jak my. Ještě chviličku, odpočívej. No toto ani nahoru není tak hrozný, jako držet to tohle, v této pozici. Tam jede dolů a to není dobrý. To teď jezdil po hladině a teďka jede dolů. Tuňák se teďka drží u dna a tam neustále kroužkuje. A na prutu cítíme, jak pumpuje, jak jezdí dokola. U dna se drží víc než hodinu a my ho odtam nejsme schopni zvednout. Chvíle my přemýšlíme, zda není v nějaké váhce, ale na Garminu vidíme, že stále driftujeme dlouhé kilometry, tudíž nikde zapletený prostě být nemohl. A jsme už zoufalí a snažíme se ho oba zvednout. No a v tom praská prut a zůstává nám pouze jedno očko. Ten moment vidíme, že jsme tím zlomením prutu taky trochu poškodili pletenku, ale na druhou stranu se nám ho podařilo dostat trošku nahoru a vypumpovat a po čase jsme
se vlastně dostali i přes ten inkriminovaný moment, přes tu narušenou pletenku, kterou jsme dostali do navijáku, a postupně jsme ho pumpovali zase nahoru. Takže nyní naštěstí máme tu porušenou část pletenky v navijáku. Přizvedáváme několikrát už do 30 metrů toho tuňáka. No a potom zase přichází výpady ke dnu. Jo. Takže nejsou tak už silný ty výpady. Tu brzdu navijáku máme dotaženou úplně naplno. A v podstatě nejsme schopni ani rukou povolit, zkoušeli jsme to, je to tak dotažený, že nevěříme tomu, že ta ryba to furt vormotává, ale vormotává. Už ne. Už musel tady 20 metrů zaryb. Jo. 115, jo. Po 3,5 hodinách nám z prutu zbyly jenom třísky. A pořád bojujeme. Když jsme ho viděli u hladiny, odhadujeme, že to je tu nějak opravdu přes 200 kilo. Neskutečná ryba. My jsme za ním cestovali dneska už dobrý 4 kilometry, já ani nevím, kde jsme. Jsme někde uprostřed moře, ty vole, a máme tam tu nějak. Už není možný. Teď jsme někde uprostřed oceánu na 400 metrech. On s náma furt takhle cvičí. No a po dalších 3 hodinách souboje se nám daří tu nějaká dostat až 20 metrů pod naší loď. Čím blíže je tu nějak, tím hůř se nám navíjí. A neustále kroužkuje a my ho nejsme prostě schopni dostat blíž k lodi. A po 6,5 hodinách souboje jsme již zoufalí a zbývá nám jen hodina do setnění. To už bylo neuvěřitelné. Prostě my jsme nevěděli, co s tím. Nemůže. Tam. To vždycky tak jako on povolí. On už se obrátí. Jak se obrátí, no? On už se obrátí, on už má minci, jak kámo. Napadlo nás tedy to, že ho zkusíme přizvedávat rukou. Tedy já jsem bral za šňůru a Michal postupně navíjel. No a tímto způsobem se nám daří dostat tu rybu podle sonaru až do 12 metrů pod loď. A když tom najednou všechno povoluje, a v ten moment jsme věděli, že jsme o něj přišli. Po 6 hodinách, dámy a pánové, je 8:30 večer, tu rybu jsme zapřáhli ve 4. Jsme o něj přišli tady 15 metrů pod lodí. To nádherný to vidět, zažít to, protože my jsme viděli ty tuňáky, jak oni makrely po hladině a říkali jsme si, že to tam prostě ze srandy zkusíme poslat. On nám to fakt sebral a pak už jsme 5-6 hodin zdolávali a myslím si, že jsme nakonec rádi, že to je za náma. Už jsme ho viděli. Konec to pro nás bylo vlastně takové vysvobození, to je oba dva jsme byli už na pokraji sil. A ani jsme prostě nevěděli, jestli tu rybu dostaneme k hladině, a kdyby následoval další výpad, tak už si myslím, že bychom byli opravdu už na minimu našich sil. A byl to opravdu neskutečný zážitek a myslím si, že na tohle to oba dva se s Dendou nikdy nezapomeneme. Já se nemůžu zvu. Nemůžu zvohnout, mě všechno bolí. Jsem úplně vyřízený. Tady toto je k mému překvapení na tak velký cirkuhluk, že není ani tak velký, tak jsme ho měli naproti 6,5 hodiny na takovýhle cirkuhluk. Nebyli jsme na to připraveni, my jsme si ještě z toho dělali srandu, hele, tamhle jsou tuňáci, pojďme to tam pustit do driftu. Tak jsme vzali jenom Kellera, dali jsme ho jenom na jedno háček, bez olova, bez zátěže, ničeho. Nechali jsme to pustit do driftu. Najednou prostě jsme odpluli 100 metrů, překlapli jsme cívku a za 5 minut se rozjela cívka a záběr. Zážitek, na který budu vzpomínat do konce života. A možná se tady na takovouhle věc do budoucna lépe připravíme. Masakr. Jdem na panáka. No a teďka nás všechno bolí.
nějaký čas asi nebudeme myslet na to, že bychom se soustředili na tyto bojovní torpéda. Možná někdy v budoucnu se na ně lépe připravíme a zkusíme to ještě jednou. Do té doby však budeme rovnat naše záda, ruce i nohy, který momentálně oba s Michalem absolutně necítíme. Já jsem naprosto vyřízený, protože tady tenhle ten záznam točíme vlastně den na to nějakých 12 hodin a šli jsme to hnedka takhle natočit, dokud to máme čerstvý v paměti a dokud všechny ty momenty takhle můžeme odvyprávět hezky na kameru. Takže jo, bylo to hezký, jsme z toho úplně vyřízení a nezapomenutelný moment. Prostě něco neskutečného. Tento film byl natočen v Husqvarna a jeho hlavním partnerem je značka Fish Machine, nabízející funkční a střihově unikátní oblečení pro rybáře. Postprodukci má na starosti rybářský magazín zachytáme.cz. Pokud se vám naše tvorba líbí, budeme rádi, když nás začnete odebírat na YouTube. Tak pojď, jen pojď, až tam, kde žije rybostroj. Tak pojď.